Čáko Bělu. Já jsem Tiena a vítám vás po velice dlouhé době u dalšího Ask Tiena. A když říkám po velice dlouhé době, tak tím myslím, že další Ask Tiena vychází až po dlouhých 6 měsících. A než se dostaneme k těm dnešním otázkám, tak bych chtěl pozdravit pár lidí. Zdravím tímto tedy Davida Daška, Dogmana TV, Jiřího Kabourka, Benu Dlouhofrcu a Adama Troju. Ahoj chlapci. A pokud jsem na nějaký pozdrav zapomněl, tak se velice omlouvám, protože za to půl roku mi nějakým způsobem asi 50 otázek z Asku zmizlo. Asi si s tím musel Ask FM dost dobře pohrát. A ještě takhle na začátek bych chtěl říci, že pokud máte na mě nějakou další otázku, tak ji určitě napište buď do komentářů, anebo přímo na můj Ask FM. A právě možná ta vaše příští otázka bude za měsíc v dalším dílu. Tedy pokud nějaký za měsíc vyjde. A ještě bych chtěl připomenout jenom takovou maličkost, že jak máte vedle odebírat takový zvoneček a chcete dostávat upozornění, tak prosím vás na ten zvoneček klikněte, dejte fajívku, uložit a budete dostávat veškeré informace ohledně tohoto kanálu. Tak a doufám, že jsem na nic na začátek nezapomněl a můžeme se pustit do těch vašich otázek. Tak jdeme na to. Ahoj Tiveno. Chtěl bych se tě zeptat, jestli jsi někdy zkoušel kouřit trávu? Ne, neskoušel. A protože se dívám, že je venku sníh, tak se k ní už ani nedostanu, takže ji ani už nemůžu vyzkoušet. A mimochodem, vypadám snad nějaká kráva, abych zkoušel trávu? Co si přeješ na Vánoce? No, tak tohle je těžká otázka. A ještě těžší odpověď. Asi bych řekl takto. Já si nic určitě na Vánoce nepřiju. Co dostanu, to dostanu. Stejně to bude ve většině případů oblečení nebo nějaký sprcháč nebo šampon. Co máš za telefon? No, poslední dobou používám od společnosti Huawei tady tuhle P9 a ještě mám k tomu tady tyto chytré hodinky také od společnosti Huawei. A ne? Není to skrytá reklama. Neplatí o mě za to. A proti tupce, kteří by mi chtěli do komentářů napsat, že jsem ovce a tě a že jsem si koupil mobil, který on doporučuje, tak ne. Už jsem o tom přemýšlel o měsíc dřív, než ho vůbec a tě měl. Tak co? Těšíš se už na Vánoce? Asi tak jako každý jiný, ale hlavně se nejvíce těší na Vánoce moje peněženka. Můžu se zeptat, jak dostanu toho, co ty? Za druhé, jakou kameru natáčíš? Za třetí, natoč další taneční výzvu. YouTube. Tak v první řadě začni natáčet a zkus být tak trochu více aktivní. A když natočíš pořádnou sračku, tak můžeš být tak rychle nahoře, že se ti o tom ani nezdálo. A potom jsi se ptal, jakou kameru natáčím, tak já natáčím kamerou od společnosti Panasonic HCX920. A za třetí se ptáš, zda natočím znovu taneční výzvu. Tak tady bohužel ne, nenatočím. Takovej trapa stačil fakticky jenom jednou. Na co myslíš, když se podíváš do zrcadla? No také bys mohl zmít aspoň 25 cm. Co bys dělal, kdyby zrušili na celém světě internet a začali by lidem zabavovat počítač a různé technické vymoženosti? Šel bych se asi odstěhovat někam do jeskyně. Co bys dělal, kdyby se setkal s mimozemšťanem? No, co bych já asi tak dělal? Ty vole, udělat si se mnou selfie? V tvém posledním videu byla zmínka, že máš rád seriál Doktor Who. Otázka zní, jsi Whovian? Tak sice tento seriál mám sice skutečně rád, tedy pokud nepočítám tu poslední řadu, ta mě skutečně nějak moc nezaujala, ale že bych se řadil mezi Whoviany, tak to pravděpodobně ne. Který herec obsazený doktora v seriálu Doktor Who je ti nejvíc sympatický a který herec nebo herečka jako postava jeho společníka? Protože se ptáš na herce, nikoli přímo na doktora, takže jako herec mi byl asi nejvíce sympatický Smith, kterého si zahrál právě 11. doktora. A co se týká příběhové linky, tak se mi líbil nejvíce asi ten 10. doktor, kterého si zahrál Tennant. A co se týká jeho společnice, tak to je asi Clara Oswald. Ukaž, jakýž banán.
ty vole, to vypadá úchylně. Spíš pod peřinou i v těch tropických vedrech, nebo ne? Jsi připravený? A na co? Máš rád psi? Ne, tohle není pes, tohle je skutečně kuře. Kurva, já jsem říkal, že toho zatraceného psa nemám pec. Máš rady čipsy, Cheetos nebo Doritos, tak za mě rozhodně ty čipsy. Batman nebo Superman, tak tady je to jednoznačně, chtěl bych být Supermanem. Komu by se také nelíbilo mít rentgenové oči a šmírovat ženský ve sprchách, hm? Ahoj, chci se zeptat, zda máš přítelkyni, jsi moc fajn. Tak to ti udělám radost, ale žádnou v tuto chvíli nemám. A asi ani delší dobu nebudu mít. Ahoj Tímeno, sleduji tě už nějakou tu chvíli a líbí se mi Channel TV. Chtěl jsi někdy studovat na vysoké škole? A když ano, tak na které? Rád bych tě poprosil pozdrav do videa Adamose, Kiku, Lexu, Pirina, Pačku a Zifu. Děkuji, jsme tvoji velcí fanoušci, Čáko Bello. No vidíš, vás jsem na začátku videa zapomněl pozdravit, tak tímto vás všechny zdravím, ahoj. A co se týká té vysoké školy, no, tak přímo hnedka po střední ne. Ale v pozdějším věku už to nutkání, jako na vysokou ne, ale na vyšší bylo. Ale protože už jsem pár let pracoval, tak jsem se na to celé vykašlal. Což možná byla taková moje osudová chyba. Zaspívej vánoční koledu. Hej kámo, co ty jako blázníš? To raději nechtěj slyšet. V minulém videu se někdo ptal, proč je vanilkový extrakt hnědý a vanilka bílá. Je to proto, že vanilkový extrakt je z vanilkového lusku, který je hnědý. Otázka, jaké je tvoje nejoblíbenější jídlo a pití? Tak v první řadě dík za informaci ohledně vanilky. A co se týká toho mého nejoblíbenějšího jídla a pití, myslím si, že už jsem to několikrát říkal. Takže buď smažený sýr v bulce, alebo teďka hlavně ujíždím na kebabu. A co se týká toho pití, tak tam bych asi zahradil mezi moje nejoblíbenější právě kofolu. Zveřejní fotku své oblíbené sci-fi postavy. Co nikdy nevyhodíš do koše? Tak rozhodně YouTube money. Money. Co ti pomáhá se správně rozhodnout? Tak rozhodně tady k tohle. Máš nějaké potěšení, za které se stydíš? Jaké to je? Tak rozhodně žádné, o kterém bych věděl. Ha! Gej! Popiš svůj den ve smajlících. No, tak do toho. Tak. Tohle byla pro dnešek poslední 25. otázka. Pokud máte na mě nějakou další otázku, tak ji určitě nezapomeň napsat buď do komentářů tohoto videa, anebo na můj Ask.fm. Odkaz na něho najdete samozřejmě v popisku tohoto videa. Tam samozřejmě najdete i ostatní moje sociální sítě, které můžete sledovat, aby vám nic neuteklo. Doporučuji hlavně Instagram a Facebook stránku. A teď už jenom přemýšlím, jestli jsem na něco nezapomněl, co jsem chtěl ještě říci. Takže pro dnešek by to bylo skutečně už všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě zanechej like, klidně i ten dislike a stejně víte, co si s ním můžete udělat. Pokud se vám tento kanál líbí, tak samozřejmě budu rád za odběr anebo za sdílení. Tím mi skutečně uděláte velikou radost. Tak a pro dnešek už je to skutečně všechno a doufám, že už jsem skutečně sakra na nic nezapomněl. Takže se s vámi raději už skutečně rozloučím. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videa. A hlavně, nezapomeňte se množit a mějte se rádi. Otázka měsíce. Kdybyste měli milion, co byste s ním dělali? Ty nejlepší odpovědi budou na konci dalšího Ask Tívena.